Zdar, tady Starojda. Vítejte u mě v autě na cestě do práce a zároveň vítejte u druhé části dvoudílného seriálu na téma výchova dítěte s mobilem v ruce. Aneb koukám na YouTube dřív, než umím chodit. Tohle je teda druhý díl, včera jsem natáčel první, takže pokud jste ho neviděli, tak šupak, koukněte se na něj. V tom prvním díle mluvím o té naší osobní zkušenosti, jak to je s tou naší výchovou, kde tak přirozeně vyplynulo to, že prostě ty naše děti, nebo hlavně starší prcek, jakoby vyrůstá s počítačem, mobilem a tak, protože já sám to hodně používám, takže on taky a je to jakoby super, jo. Mohli jsme se obávat nějakých negativních jakoby jevů nebo tak, je to takový kontroverzní téma, o tom mluvím taky v minulém videu, ale teď po těch třech letech to hodnotím jako prostě dobrou věc, s kterou dál nějakým způsobem pracujeme. V tomto videu se chci zaměřit hlavně na konkrétní jakoby výhody, nevýhody, klady, zápory, kritiku a chválu na ten přístup, kdy jakoby dovolíme dítěti pracovat s mobilem a počítačem a sedět u YouTube a tak. Takže chci vyjmenovat tyhle jednotlivé věci. Jo. Začnu nejdřív těma zápornýma, jo, tou kritikou. Těch věcí je totiž míň. A i ty, co tam jsou, tak se dají jakoby obhájit nebo nějak relativizovat. Jo. Zároveň ale ty věci, to zmíním, neberu na lehkou váhu, když jsou vážný. A vnímám to jako nějaký riziko, který je potřeba nějak s ním pracovat, ošetřit a nějak jakoby na něj myslet. Jo. Samozřejmě počítače a tak je jako oheň, to je hodný sluha, ale zlý pán. Tak, první zmíním věc, která mě jakoby tíží nejvíc, kterou vlastně řeším, dá se říct nejvíc, jo, která si myslím, že je důležitá. Není to nic o tom, o hyperaktivitě a pozornosti a závislosti, ale je to o očích a zádech. Jo. Klasicky, když člověk sedí u počítače, dělá nějakou kancelářskou práci, jako třeba já, tak prostě řeší a dočte se všude a od výrobců židlí se dozví, že musí prostě sedět rovně, mít ruce do pravého úhle. Jo, je potřeba mít dobrý monitor, dřív, když byly ty velký monitory, jo, CRTčka, tak to bylo peklo na oči, teď s těma CDčka už to je lepší. Jo, ale je to koukání do těch obrazovek bez mrkání a tak to prostě škodí na oči a může to škodit na záda. Takže to vnímám taky u toho prcka. On u toho sedí tak poruznu na židli, což je dobrý, že on nesedí furt stejně, jako nějak strnule. Kolikrát prostě kouká chvíli, pak si jde hrát s něčím, pak se k tomu vrátí, takže to je taková ta poučka, že člověk nemá sedět furt počítače a třeba se projít za kolegama v práci, takže to dělá. Jo, a zároveň, když třeba sedí nějak křivě, tak mu řeknu, ať si sedne pořádně, ať si přesune židli a tak. No, takže většinu času sedí víceméně rovně, nebo je třeba opřený o stůl, což je trošku ohlej, ale aspoň té pozice, kdy jakoby ta váha neleží na té páteři, ale spíš těma rukama se opírá. Jo. Takže tohle je třeba něco, na co myslím a budu to řešit i nadál, jo, aby prostě necivil do počítače, aby třeba dlouho a aby zároveň kompenzoval tohle sedění jinýma věcma, fyzickýma aktivitama, třeba když si spolu hrajeme, bereme se, jo, nebo chodíme ven. To je dobrý zase na oči chodit do lesa hodně, jo, v lese si ty oči strašně přirozeně odpočinou, jo, ze dvou důvodů, protože vlastně tam jsou různě vzdálené objekty a ty oči jak zaostřují do různých vzdáleností, tak tím se procvičují a zároveň zelená barva klasicky ta uklidňuje a funguje to i na oči. Jo, takže tohle je ta hlavní výtka, která se netýká jenom dětí, ale všech lidí, kteří sedí u počítače a civějí takhle do nějakých displejů přesvícených, že to prostě může být špatný na oči a na záda. Tak. Další problém s tímhletím, který určitě napadne každýho z vás, je závislost na počítači. Je velký strach prostě pouštět děti k těmhle počítačům a k mobilům. Měli jsme to my takhle s našima rodičema, když my jsme začínali s počítačem. Já jsem to měl dobrý, že my jsme začali s počítačem až někdy ve 12, jo, že jsme i dostali, takže už nás rodiče tolik jako netlačili do toho, to se spíš řešila televize. Jo, ale obecně, jo, počítače jsou jakoby návykový. Jo, to je taková ta jedna z těch jako odborných výtek vůči tomu, proč by děti neměly malý hlavně u těch počítačů být, protože prostě ta blikající obrazovka je strašně jako návyková, je to strašně jakoby intenzivní taková jako zábava, která úplně pohltí ten mozek ještě se zvukem a tak. Interaktivní to je a je to prostě strašně návykový, protože to je strašně super, že to známe všichni, kdo jsme strávili stovky her, hraní her na počítači, když jsem
před školou v 5 ráno vstával, abych hrál Betrayer at Frontdoor a tak, abych si prostě zapařil. Jo, to je prostě ono. A to samozřejmě může potkat i to malé dítě, který přece i zároveň nemá ještě jakoby nějaký ty koncepty, aby se tomu ubránilo, jo? Aby vědělo, že má něco přestat. Nebo že nemá tak dlouho u toho sedět, musím ten řidič. To jsem teď taky, no. Rodič. Musím k tomu nějak bránit, jo. Ale tady musím říct, že tohle je sice taková, tohle je spíš varování, taková jakoby potenciální jako kritika, nebo potenciální problém s tím, ale ono to ve skutečnosti nenastává, jo. Tohle se prostě u toho našeho prcka neprojevilo a to vlastně mu vůbec nebráníme jakoby s těma věcma si hrát. Když chce telefon, tak mu ho dám a on si hraje, jo. Když chce na YouTube, tak mu to tam pustíme a on tam u toho sedí, přecvakává nebo pak zase o to odejde. Jo, prostě mu to vložně nebráníme. Jediný, když prostě chce u jídla koukat, což taky koukáme občas, ale když u toho prostě dělá, když dělá rachot, jo, píčí se po těch videích, tak mu to prostě vypneme a nekouká se, jo, protože prostě už jakoby to moc jako hrotí a už je z toho takový jakoby rozdívený, jo, že jako mu zastavuju takový už až excesivního chování, už mu zastavím. Ale jinak má jakoby neomezený přístup a ta závislost tam prostě není, jo. Já mám pocit, že ta závislost vzniká jako obecně ze dvou zdrojů, jo, obecně jakákoliv. Jedna věc je, že některý lidi jsou k tomu náhlenější, jiný víc, je to nějaká charakterová vlastnost, udaná geneticky výchovou, nevím. Takže to se těžko ovlivní. A druhá věc je efekt jako zakázaného ovoce. Jo, když tomu dítěti jakoby nedovolujete ty televizi, počítač a tak, nebo jiné věci, tak ono jakoby to vnímá jako nějaký něco důležitýho, takový tabu, a touží potom, že jo. Jo, stejně jako naše generace prostě bylo zakazováno hodně prostě a byli jsme varovaní před drogama a pak prostě všichni mladí hulej a tak. Protože to prostě chtějí zkusit, protože to je zakázaný a pak a baví je i tenhle ten jev na tom, jo. No takže náš prcek asi není jako náchylný nezávislosti, takže je to taková jako silná osobnost, což je super. A zároveň to vůbec není jakoby zakázaný ovoce pro něj. A on prostě to vnímá jako jednu z věcí, s čím si může hrát. A vůbec jako na tom závislý není, jo. Kolikrát, jo, sedí tam relativně často, jo, oproti normálu u asi malých dětí tří letech, tak u toho sedí často. Ale stejně často si věnuje prostě nějakým hračkám, že si půl hodinu hraje s duplem, jo. Nebo když jdem ven, tak vždycky se strašně těší ven, chce chodit ven, že jo, s náma, s bábou, dědou a tak. Jo, takže má tyhle ty jiný zážitky, stejný intenzity. Jo, to na tom je ta závislost založená, že to je strašně intenzivní a zážitek, který přináší až euforii nějakou. Ale pro něj, pro to malé dítě je stejně vzrušující, já nevím, i se prát s tátou, chodit ven, že jo, blbnout se psem. A tohle všechno mu jako poskytujeme, na trampolíně skákat, z toho je úplně vzříčný, že jo. Jo, takže prostě ten počítač je jedna z věcí a paradoxně ty videa na tom YouTube a ty hry na tom mobilu jsou furt stejný. Ono ho to prostě přestává bavit, že jo. Takže naopak se těmi jiným věcem věnuje víc, protože přece jenom hrát si s těma fyzickýma hračkama. Tohle jsem rád, že se strašně, že to pochopil. Jo, že hrát si s těma fyzickýma objektama, třeba s tím legem, tak tam je mnohem větší prostor pro tu kreativitu, než na toho počítače, kde prostě jsou ty, i když to je interaktivní, tak je to prostě nalajnovaný, jakoby, co se tam bude dít. Jo, to v té fyzické hře to dítě má úplně neomezené možnosti. Jo, takže závislost není. Tak, další věc, to je taky hodně silná výtka, o tom jsem četl skoro nejvíc, je, že vlastně když jsou děti, to je výtka jakoby těch jakoby nějakých asi neurovědců a behaviorálních prostě nějakých psychologů a tak o výchově dětí, že prostě tohleto vystavení se těmhletěm věmům, těmhle blikajícím obrazovkám a těm přehršle těch věmů, což ten počítač jakoby zákonitě je, protože to je úplně takový multikanálový médium, prostě, který přináší video, zvuk i právě nějaký to ovládání interaktivitu. Tak tohle všechno způsobí, že to dítě prostě se nedokáže soustředit, jo? Že se mu rozpiluje pozornost. Učí se nějak jakýsi multitasking, ani ne, ale spíš prostě je takhle rozptýlený. Nedokáže se ponořit do hloubky, jako zasoustředit. A myslí to soustředění, jo? To obecně je tohle považované za problém té dnešní doby, tyhle stresový a přecivilizovaný a až dekadentní, je, že prostě my ztrácíme schopnost se soustředit. Jo, a mají velký boom různý jakoby, kurzy a různý koučovací techniky na to, aby se člověk naučil soustředit. Jo, že prostě tam je třeba cvičení, že si prostě házej mezi sebou míčkem. Jo, a teďka 5 minut si musí házet nějakým menším míčkem, na to se člověk potřeba soustředit. Jo, protože tím se jakoby, ta soustředěnost jakoby učí. Jo, takže my máme modlu soustředěnosti a nechceme o ní přijít. Jo.
jedna věc je, to řeknu asi rovnou, zase u toho prcka to nenastává. Jo, on na ten počítač se taky paradoxně musí soustředit, jo, když se něčemu chce věnovat, třeba seriál nějaký. Když se začátku byl úplně prcek a koukal jakoby na seriály, tak on se naučil přeskakovat na jiný videa, tak vůbec nevydržel se dívat na jeden jakoby díl v kuse, hned skočil dál a jenom to tak jakoby random prostě přeskakoval. Ale postupně časem to pochopil sám od sebe, že jakoby ten příběh nějak běží, takže se začal koukat na celý díl a vlastně se na co soustředit. Jo, takže soustředí, no ale nemůžu argumentovat tím, že se soustředí na počítač, když to je kritika vůči počítačům. No dobře, ale on se dokáže soustředit na cokoliv jako jinýho. Jo, že ráno vylezem z postele, někdy jde k počítači, ale někdy včera si šel hrát prostě s legem a s hračkama a půl hodiny si tam prostě stavil něco s kostkama a jezdil s autíčkama, u toho si něco mumlal. A fakt půl hodiny v kuse to vydržel, jako, tak není tohle soustředění. Jo, to je přesně ono. Jo, i to v něm nějak trochu, jakoby, ne, probouzíme nebo stlačíme to, ale jakoby občas mu říkám, že se na něco musí soustředit, jo? Když se snaží, já nevím, spojit nějaký kostičky, on všechno tlačí silou, já mu dělám vždycky, že něco je silou a něco musí jako takovou šikovností, jako nějak šikovně to udělat jako ne silou, ale říkám mu vždycky, ať se na to soustředí, jo? Takže jakoby mu to ten pojem nějak jako v té hlavě takhle vytvářím, jo? Takže to soustředění tam je. No ale druhá věc, taková kritika spíš jakoby, ne filozofická, no, ale prostě jako koncepční je, jakoby právě ta modla toho soustředění, že ta naše civilizace má, nebo ta naše společnost má pocit, že o to soustředění přicházíme. Jo, ale není to přirozený vývoj náhodou. Co je na tom soustředění jakoby tak zásadního, že o to nemůžeme přejít. Jo, když třeba byl teď na streamu ten jeden kritik uznávaný seriál, to byl Semestr se jmenovalo nebo něco. Já jsem na to ani nemohl koukat, protože to je seriál zavřený na tom, že si povídají oni, že to jsou lidi, kteří si povídají na sociálních sítích a na té obrazovce, když se na to koukáte, tak oni mají třeba 4 okna otevřený a četujou se 4 lidma na jednou, s jedním videohovor, s druhým si píšou, pak ještě někdo mu tady přes uchu něco říká a my to sledujou. A na tom je vypíchlý, jak to je super seriál pro mileniály, že prostě jakoby oni právě jsou v tomhle tom režimu toho multitaskingu a že se nesoustředí na jednu věc, ale jsou takhle jakoby rozptýlený. Jo? A to se najednou vychvaluje jako umělecký projekt a na druhé straně druhou stranou vlastně zase kritizujeme, že se nedokážeme soustředit. Jo? Samozřejmě jsou jakoby situace, kdy je potřeba se soustředit. Jo? Nebo třeba soustředění je jakoby takový hlavní princip nějakého taoistického nekonání, kdy jakoby taky, nebo nějaký meditace, jo, je prostředek, že se jakoby soustředím a jakoby úplně zpřítomním tu svoji mysl, jo. Takže jako má to svoje místo, ale stejně tak i to jakoby nesoustředění naopak, takový to jakoby, že se odpojím od toho jakoby tvrdýho soustředění, od té vůle jako na něco se takhle zaměřit, tak to mi taky poskytuje nějaký jakoby schopnosti, jo. Třeba práce manažera jako moje, tak to taky jakoby je potřeba se soustředit někdy, ale spíš kolikrát člověk je rozptýlený do víc nějakých jako směrů. Řeší víc věcí najednou a nesoustředí se na všechno. A nějak se snaží s tím žonglovat, jo. Proti tomu bojuje time management a tak, že to chce aby se člověk takhle soustředil, ale dobře, tak jako můžu chtít dělat ten time management, ale jako řídit se těma technikama nějakýma, zkoušet si je. Ale stejně zatím cítím, že jakoby já s tím nemám problém takhle jakoby rozptýleně něco vnímat. Někdy se soustředit a někdy ne. Jo. Takže jakoby zase to soustředění tak nepřehaně. Není to zase taková zázračná věc, aby jsme jakoby se báli, že o to přijde. A my se to ani nepřicházíme, což je vidět na našem prcku. Spolu s tím soustředěním tam je další věc, je taková námitka, že tyhle ty blikající věci a tak a tato rozptýlenost, že probouzí v těch dětech hyperaktivitu. Jo, to je taky prostě dnešní epidemie u malých dětí, že jsou prostě ADHD a hyperaktivní a je to prostě plná zkáza jako našich potomků. Jo. Ale zase je to jako špatně, když to je takhle u hodně dětí, tak jako není to nějaký přirozený vývoj, který si vynutila ta naše jakoby hektická civilizace. Jo. Ale jo, dobře, tak jestli tam nějaká hyperaktivita z toho bude, tak zase to jako nemůžu potvrdit. Jo, sice prcek náš je prostě živej kluk, prostě je to fakt jako ďáblík takovej a dokáže fakt řádit, ale to jsou prostě všechny ty děti, jsou youngový, prostě jsou takový energický a jako má to v sobě, ale že by byl úplně jako šílený, že by to vyvolalo u něj ty počítače, to bych jako neřekl, tak dobře, jestli opravdu někdo má diagnostikovanou nějakou ADHD, hyperaktivitu a tak, tak to může být daný i geneticky. Ale prostě není to automaticky, že by to třeba způsobovaly ty počítače, jo. To spíš to způsobuje třeba nějaká špatná životospráva, jo, hodně cukru a tak. Jo, takže na to pozor. Další nevýhoda nějaká, teď už se vracím spíš k tomu. Tyhle, to už má 17 minut.
Cinkou, že už natáčím zase dlouho a jsem se strašně rozkecal. Tak já nevím, jestli to dám na jedno video, ale zkusím to, musím to dotáhnout. Tak. Když tak bude další. Tak, ještě nějakou nevýhodu, teď už to trochu zrychlím. Ta další nevýhoda, to už je zase od té teorie, spíš zase k té praxi, co jsem já pocítil. Nevýhoda je, že když teda už koukám na ty seriály třeba na YouTube, tak dost často jsou ty seriály takový jako násilnější. Jo. Samozřejmě pro ty nejmenší děti to je jako v pohodě. Ale stejně prostě v nějakých těch seriálech se prostě nějak jako do sebe mlátí třeba, jo. Nebo tam jsou nějaký takový jakoby souboje a šermujou, nebo občas si po sobě střílejí, jo. A jsou to fakt i seriály pro malé děti, ale to k tomu patří, jo. Nebo nějaký Batman, jo, pro děti a tak, tak taky tam spolu bojují. Jo, a když teda mu dovolím koukat na to YouTube, není to přímá, jako přímá kritika vůči tomu koukání na počítač, ale přichází to s tím, že prostě je víc tomuhle vystavený a musím to s ním víc řešit a vysvětlovat mu, že něco je v pohádkách a něco je prostě v reality. Jo, a že prostě když on takhle bude mlátit někoho nás, takže to prostě bolí a musí s tím nějak pracovat. Jo. Už to začíná nějak pobírat, jo, asi po tom půl roce, kdy se o tom tak nějak bavíme. No. Ale zase jsem ho dneska učil bojovat jako s mečem, vlastně tak, takovou dlouhou šící na boty a zase jakoby nový rys nějaký takovýhle jakoby energetečnosti nebo boje chtivosti a tak, tak to tam sobě má. No, tak to je poslední nějaký negativum, co mě napadlo, mám to na taháčku. A teď si zmíním ty dobrý věci, jo, bylo mi na to trochu méně času, ale já jsem potřeba hlavně vyvrátit jakoby ty negativní dojmy z toho. Tak, první plus tohohle celého je, že prostě počítače a mobil je prostě lepší než televize, jo. Teď často i vidím u jiných dětí, že se prostě posadí k televize, aby na to koukali, ale televize je prostě jenom tupý, nebo tupý, no, nebudu to říkat tak drsně, ale je to prostě jenom pasivní přijímání toho, co tam běží. Maximálně jenom můžu přepnout program, jo. Ale už ten blbý YouTube je pro to dítě lepší, zvlášť, že si to ovládá na mobilu, protože to je interaktivní a on si sám řídí, co uvidí, jo? To je taky druhý rys tohodle, že to je lepší, že on vlastně je pod kontrolou toho, co se tam děje, jo? Není mu naservírovaný něco v té televizi, ale vložně pustí si další díl, vrátí si to, jo, to na televizi neudě, no teď už s novýma televizama asi, jo? Ale nebo si pouští úplně jiný video a má to absolutně pod kontrolou, jo? Což je ten druhý, to hned zmíním, jo? Že na tomhle si to dítě může jakoby kompenzovat to, že v rámci té výchovy mu něco nutíme a ono ztrácí jakoby nějakou moc sám nad sebou, protože je nám podřízený. Tak vlastně nad tím počítačem on si zase tu moc může nabývat, protože to má absolutně pod kontrolou. Jo. Takže to může ovládat a ten počítač se chová víceméně předvídatelně. I když samozřejmě má záseky, hry se zasekávají a tak. Jo. Takže je to prostě lepší než televize, protože to přináší tu interaktivitu a nějaký jakoby aktivní prvek a to dítě není prostě pasivní v tom. Další super věc je, že ať chcem nebo nechcem, tak počítače minimálně v nějaký krátký budoucnosti do roku 2050 určitě, než přijde věk odnáře, tak prostě technologie a počítače, o tom to celý bude, že jo. Takže i tohle má tu výhodu, že když já ho s tím seznámím takhle odmala, tak prostě ty věci bude umět a bude to pro něj přirozený, že jo. Takže prostě ty věci bude používat, bude znát i ty úskalí, tomu všechno já vysvětlím, takže to prostě bude fungovat, takže už teď se seznamuje to. Druhý nečekaný střih způsobili policajti. Diablony mě zastavili, řekli mi, že mi nesvítí pravý světlo, což už jsem taky zjistil. Dávali mi dejchnout, alkohol jsem nepil, už ani nepamatuju, takže v pohodě. Měli tam nějakýho týpka, asi se zaškoloval, tyjo, a ten měl normálně nějaký křížek, byl takový jakoby, ne hipster, ale takový hodně mladý kluk, tyjo, to, že chce dělat policajta. No, jo, dobře, proč ne. Tak jo, tak pokračujem. Mluvil jsem o těch výhodách. Asi tak nějak jsem skončil tu jednu výhodu o tom, že se seznamuje s tou technologií budoucnosti, dá se říct, jo, je připravený na to, co ho čeká. Další super věc je vlastně jakýsi bonding se mnou, jako s tátou. Jo. I s tou mámou, která u toho počítače jaký občas sedí a tak, že prostě dělá ty věci s náma, jo, hraje se mnou, třeba teď děláme to, že chce, abych já hrál hru a on na mě kouká. Jo. Takže prostě je to nějaká naše společná aktivita. Samozřejmě společná aktivita může být chození ven, hraní si s čímkoliv. Jo, ale tohle je věc, která hodně baví jakoby mě. On to asi cítí a chce to dělat se mnou a je to jakoby super věc a budeme si v tom rozumět. A skrz tenhle společný zájem, já věřím tomu, že i pak do budoucna, že prostě budeme mít k sobě nějakou cestu, jo. Proto já i třeba, to je jeden z důvodů, proč tak sleduju hodně YouTube, protože vím, že na tom hodně frčím mladý a chci být jakoby držet prst na té půdoby. Takže to snad bude fungovat i s tím mým dětkem, no.
Tak. Další věc, to je zajímavý, to mě dost to je taky téma, který ještě nad tím budu určitě přemýšlet, protože o tom mě říkala známá, že vlastně řešila u svého kluka, který hraje fotbal, a on začal, vždycky trénoval jenom, ale když měl jít poprvé na nějaký zápas, tak byl strašně úplně jako strašně nervózní, úplně vytrémovaný, že se bál, že vlastně prohraje, jo, protože se poprvé ten jeho dovednost se ukáže před někým cizím, jo. Třeba v prostředí online her na počítači se tomu říká letter anxiety se to píše. Jo, jakoby vlastně strach z toho hrát proti těm živým oponentům. Takže to dítě se vlastně někdy ve svém vývoji musí naučit vlastně jakoby prohrávat, nebo to, že není jakoby to nejlepší na světě, možná mu to rodiče říkají a tak. No a tohle je věc, kterou, já nevím ještě, jak to bude teda s prckem, ještě dost malý na to, jo, že zatím prohrává v těch hrách, třeba ne v reálném životě tolik. Ale stává se, že něco mu nejde a tak, tak prostě řeknu, příště to půjde nebo tak, jo, a zkouší to různě a tak. Jo, ale v těch hrách vyloženě, teď v té jedné hře, co hraje toho Lego Batmana, jak jsem už zmiňoval v minulém videu, tak tam prostě dost často jako prohraješ. To je hra, kde prostě stačí jednou udělat chybu a konec. Jo, je tam nějaká minihra na záchranu, ale ve zkušenosti je takhle, jo. Takže už jsem u něj fakt zažil, i takový, viděl jsem nějaký frustrace a vidím v něm sám sebe, jak se rozčiluje u toho. Jo, že prostě fakt jakoby prohrává, nejde mu to, ale zároveň ví, že prostě začne tu hru znova a život jde dál, jo, že ta prohra není jakoby konec světa vlastně a jakoby jde dál, je to v tom umělém prostředí té hry, nevím, jestli se to dá přenést i, jestli si z toho udělá i nějakou zkušenost do reálného života, ale relativně tomu věřím. Minimálně o tom budu moc mluvit, jo, až někdy bude někde prohrávat, tak mu řeknu, to je něco, jak když prohrá Batmanovi a prostě dáš novou hru a jdeš dál, jo. Jo, to samé, když takhle děti hrajou fotbal, že jo, a prohrajou jeden zápas, tak v dalším zase vyhrajou a můžou získat do sporu na to, že budou i první, že jo. Jedna prohra neznamená jako konec světa. Jo. Málo kdy ta prohra znamená jakoby nějaký konec. A naopak ta prohra a chyby člověka posunou dál, než to, že je furt úspěšný, že jo. To spíš ty pády na dno a nějaký chyby jsou prospěšný. A on si zažívá už teďka díky těm hrám. Další věc, která je vlastně pozitivní, já mám tady ve sloupečku klady, ale ona je i trošku negativní, což jsem trošku naznačil zase v minulém videu, je to, že on strašně pasivně se hodně učí angličtinu, jo, protože ty videa i ty hry jsou prostě v angličtině. Jo. Je to daný tím, že já tomu nebráním, protože já sám sleduju prostě věci přirozeně v angličtině, když jsou nebo v češtině, jo, že nemám s tím vůbec problém. A on to má taky, jo, že tenhle seriál v angličtině, tenhle v češtině, nebo když se kouká na prasátko Pepa česky, ale na mobilu si najde třeba jako anglickou verzi, že jo? Nebo tak, ale i ty hry jsou anglicky, jo. A to je jakoby dobrá výhoda v tom, že jako my nejsme vloženě bilingvní, že bychom ho drtili, aby se učili anglicky, nemluvíme na něj anglicky, ten občas, když on se snaží zopakovat něco anglicky, tak já mu to řeknu, jo? Abych ukázal, že jakoby to taky umím. Ale zároveň, abych to třeba slyšel, že to opravdu jakoby něco je, jo, abyže to není zase žvatlání a říkám mu, že něco je anglicky, česky, říkám, teď to řekni česky a ne anglicky a tak, že mu vytvářím tyhle ty pojmy v hlavě, jakoby, že rozumí, že něco anglicky, něco je česky, jo. Takže to je super, že to takhle v sobě má, aspoň pasivně, že až tu angličtinu začne řešit nějak aktivněji, tak se mu jakoby tyhle slovíčka se mu vynoří, no. Ale má to dost velkou nevýhodu, že prostě kašle na to mluvit česky, že jo, jemu to je jedno, my mu rozumíme. Takže barvy říká anglicky, jo, jediný dvě barvy říká česky, to je bílá, žlutá, ale jenom blue, green, pink, to říká prostě anglicky. Chudák bába se musí naučit anglicky barvy, protože on jí řekne pink a ona nevěděla, co to je, že jo, je to prostě růžová. A to samý čísla, se naučil nejdřív anglicky, protože prostě jsem mu na to, jsem scháněl nějakou dobrou aplikaci na čísla, ale byla prostě anglicky, že jo. A nebo to tam neříkají, ona moc tam nemluví, ale občas tam právě říkají, že jo. Takže on se naučil ty čísla anglicky. A já jsem říkal, ty jak ho naučím česky, já sice budu to říkat česky. A když mu řeknu český to barvu nebo číslo, tak on mě rozumí, že jo. Já mu řeknu modrá a on ne, blue, jo, že ještě se mnou začne hádat, že to není modrá, že to je blue. Jo, a když mu řeknu ten modrej, tak on ví, jako o čem mluvím, ale říká to prostě anglicky, jo. Takže jakoby se učí mluvit a zároveň se učí jako dva jazyky najednou, dá se říct. A míchá prostě češtinu a angličtinu dohromady a tak, takže s tím se bude muset ještě nějak poprát. Ale on časem uvidí, že většina kolem něj lidí mluví prostě česky a předspakne se na to. A když jsem mu sehnal takovou dobrou aplikaci na jakoby český čísla a tak, a on je začal říkat, tak hned suverénně začal počítat česky, že úplně jakoby hned prostě to věděl, akorát ta aplikace ho motivovala, aby to říkal česky, no já ho k tomu nemotivuju, na mě kašle. Jo, ale to je tím, že se prostě dorozumíme s tím, co on říká, tak my mu rozumíme. A to je těžký opak přesvědčit, aby mluvil jinak, když on ví, jako, že mu rozumíme, tak proč by mluvil jinak, když mu rozumíme, že? To se sebe děláme debily akorát. No,
to je vlastně poslední takhle, tahle výhoda, to z tohohle supertlového videa. Takže takhle to je, jo, jak jsem zmínil v minulém videu, hodnotím to jakoby prostě dobrý přístup. Je dobrý v tom, že jsme nelámali nic přes koleno, jo, sami prostě počítače si se dáváme a víc, že natolik ne, tak to dítě to dělá jakoby s náma, nebo sám vidí to stejně, jo. Nějaký obavy, takový úplně ty základní, co se týče prostě soustředění a závislosti a nějakých dalších negativních jevů, ty se prostě nepotvrdily, všechno funguje normálně. Možná máme štěstí, já bych řekl, ne. Jo, nebo je to spojený s tou naší celkovou výchovou, která má ještě další rysy, o kterých někdy budu třeba mluvit. No a pak tam vidím velký přínosy, jo, který prostě jsou prostě taky znát. A nejsou to přínosy typu to dítě, můžu ho dát počítači a ono mi dá pokoj, to jsem ani nezmiňoval nic takovýho. To ani vlastně přínos moc není. Jo. Ale jsou tam i prostě další přínosy, takže prostě je to super. No. Pokud se vám tohle tenhle popis líbil a nějak vás to inspirovalo, dejte like. Pokud i po tomhle videu, i když jste viděli první a i tohle druhý a furt si myslíte, že jsem prostě blbec, jo, a že to dítě kazím, nebo kazíme, tak klidně dejte dislike nebo komentujte, jo, můžeme se o tom pobavit. Asi natočím ještě pak nějaký časem třetí video na tohle téma, jakoby budu, odprezentuji nějaký ty aplikace, jo, nahraju něco s obrazovky mobilu, hlavně na mobilu teda, protože to je vlastně výhoda, kterou už teda neťuknu, jsem si na ně vzpomněl, že ty aplikace jsou fakt super na učení těch dětí, jo, protože to dítě se to učí samo a pak se tam super větší, prostě učí slovíčka anglicky, česky, jo, učí se ty písmena, učí se počítat, co je větší, menší, jo, dřív se to muselo učit asi nějak jinak. A teďka to je jak ty, ten tablet do škol, jak jsem mluvil na tom úplně na začátku toho prvního videa. Tablety do škol, že to má super, ale zase vůči tomu byla kritika, jo, někdo říkal, že to je super, někdo že ne. Tak tohle je ten super rys na tom, že prostě ty děti se baví to učit a zároveň to učení tam jde fakt dobře, protože ta aplikace tomu jde strašně naproti, jo, to dítě to samo ovládá a tak. Takže to je ještě taková poslední výhoda na závěr. A na ten závěr ještě přihodím moudro, co jsem minule nedělal. Nebojte se, pokud máte prostě malé děti, nebo budete mít děti, nebojte se ho seznamovat s těmahle věcma. Jo. Pokud je to pro vás přirozený, pokud vy sedíte u počítače, pokud si hrajete s mobilem, nebo něco na něm děláte, tak to tomu dítěti prostě půjčte. Stejně se s tím tak jako tak setká, vás vidí, že to děláte. A když mu to budete zakazovat, tak akorát to bude zakázaný ovoce, který prostě on si to v sobě nastřádá a stejně pak tomu nějakým způsobem propadne. Jo. Tak je lepší jakoby to dělat s ním, jo. Nějaký ten bonding tam mít, jo, nějak se prostě kamarádit skrz to, jo. Využít to i jako nástroj, dát si ale pozor na ty negativa, který jsem zmiňoval, třeba jsou nějaký další, ale prostě nebojte se to. Takže to by bylo všechno. Snad to video ještě dneska louknu, vidíme, jak to stihnu. Vy se mějte, další video bude spíš nějaký zase jiný, politika nebo něco jinýho. Ale na tom kanále časem bude přibývat spousta dalších věcí, takže se uvidí. Takže díky moc za pozornost, mějte se a čau!